Zdravím vás v investiční rychlovce, ve které bych vás chtěl seznámit s investicemi v kostce. Dnes se podíváme na ETFka u broukra eToro, protože jsem viděl na sociálních sítích dotaz, zda je možné na brokerovi eToro najít nějaké ETFka, které kopírují buď index S&P 500, případně celosvětový index, a zda je možné, aby to byly ETFka podkladové aktivum, ne CFD kontrakty. Takže na to se v dnešním videu podíváme. Pokud se vám bude video líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, zaklikněte si odběr a jdeme rychle na dnešní video. Jdeme se tedy na to podívat. Jdeme na broukra eToro, kde když kliknete v záložce na část záložky objevit, rozkliknou se nám všechny možnosti, do čeho můžeme na eToro investovat. My si to ještě rozstřídíme právě na ETFka, kde tedy se dostaneme právě na ETFka, které je možné zde u broukra eToro nakoupit. Když se podíváme na ETFka, která se nám načtou, tak uvidíme za chvilku, že jich je tady 263 možných tedy k obchodování. Za chvilku se podíváme na to, jak je rozlišit. Kde tedy důležité pro nás bude, že u broukra eToro nemůžeme právě investovat my Evropani do jakéhokoliv ETFka, které kopíruje index S&P 500, protože jsme tedy z Evropy. My se musíme dostat na ETFka, které jsou právě na evropské, případně na londýnské burze. Jdu tedy na další záložku z 51 na 100 a hledám tedy to ETFko s tečkou za názvem AL, kde bych právě měl napsané, že je to na londýnské burze. Takže tady mám například jedno, tady mám další na asijské trhy a tak dále, Brazílii a tak dále. Když to tedy projdete, tak jsou tady 4 ETFka, které můžete úplně pohodě kopírovat. Jsou to podkladové aktivum. Jedno z nich je IUSA.L, je to distribuční ETF, které kopíruje index S&P 500. Takže napíšeme IUS. Tak. A.L. Rozklikneme, když se na to podíváme, máme tu podkladové aktivum, není to žádný CFD, tady to taky napsáno, kupujete si podkladové aktivum. Kdybych našel jinší S&P 500, taky od iShares, třeba tady IVV, tak se podíváme, že je to CFD. Jdeme na další, to je od SPDR, které se tedy jmenuje, jak vidíte, SPY5, ale L. SPY5, ale tečka L, to je důležité, opět, tečka L. Opět vidíte, toto ETF kopíruje index S&P 500. Opět to je podkladové aktivum, není to CFD. A toto ETF je opět distribuční. Podíváme se na další ETF, toto už kopíruje celý svět bez rozvíjejících se trhů. Toto ETF je naproti tomu ale akumulační. SVDA. SVDA opět tečka L. Vidíte, je to tedy ne v dolarech, opět na londýnské. Tam jsme viděli, že bylo v dolarech, ale bylo to na londýnské burze. Vidíte tedy, zde není napsáno ani ta závorka s distribučním, dokonce ani tady právě není popsáno, že je to distribuční, ale je to akumulační. Takže toto ETF je celosvětové a akumulační na celý svět. Máme tu ještě další, kde tento ticker není správně. Ten ticker je IDM.L. Opět vidíte, je to sice v dolarech, ale je to z londýnské burzy. Tady je to i popsáno, že se obchoduje na londýnské burze. Nebo nevím, jestli tady je to napsáno. A tady je distribuční. Zase v závorce distribuční.
Takže vidíte, že i u broukera eToro je možné najít ETF, která kopírují indexy jako S&P 500, případně celosvětové, a není to CFD kontrakt, takže ho můžete úplně v pohodě nakoupit i vy, budete ho mít jako podkladové aktivum. Jinak ho můžete samozřejmě nakoupit u jiných brokerů, ale i na eToro, je to sice komplikovanější, ale i na eToro je možné do těchto ETF zainvestovat, nebo do těchto indexů. Doufám, že se vám tedy toto video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr. Věřím, že minimálně pro investory u brokera eToro jim to tedy pomohlo, že i zde můžou investovat do ETF jako podkladové aktivum a nejenom jako CFD kontrakt. To je tedy z dnešního videa všechno. Mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.